Hello everyone, Arka se jmenuje a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play z Guild Wars 2. Problémy s právy se mi povedlo vyřešit, dolů musí totiž napsat, to jsem nevěděl teda, že se to musí tady u té hry extra jako zvlášť, ale dolů se musí napsat nějaký speciální ten, no prostě takový ty nesmysl o tom, že hra patří tomu a tomu. Nicméně, my jsme dneska, hele, tady mám nějaký event, jo, to už jsme když si dělali s Charonem. Takový event na part, tam jste proměnění v krávu a demonstrujete nebo ukazujete, abych byl přesnější, abyste tomu rozuměli, ukazujete krávám, jak bojovat. Oh, tady má někdo problém. Tak tady toho zmetka rozsekáme na kousky. Tak. Hodíme na němu turbomlátičku. Nevím, jak mi tady bude bez Charona, přece jenom Charon je doznačná posila. Přece jenom nekromantři jsou posila. A dost jsou v boji cenění. Ale jsem Vario, takže bych si tady neměl vést zase tak špatně. Jinak Charona se mi nepovedlo sehnat, no ty jsi úžasný ranger. A co jako třeba setnout, ty vole? Ne, tak, adem do něj. Are you fucking kidding me? On ho zabije těsně předtím, než sám zemře. Taky dobrý. Tak, stávej. Hele, tady mám nějakého Čecha. Fory.cz. No. Nej, se vyhneme těmhle s těm. A vydáme se rovnou doprava. Tady jsou 19. To nevěští nic dobrého. Ale celou jsem skoro 18. Takže zabijem tady tu 17 vlka. Tak. Jenom doufám, že nejsou zvuky moc potichu. Že bych to zkontroloval, musel bych zhodit hru do lišty. A respektive vypnul hrávání, no možná jenom trošku hlasitěji. Protože i mně se to zdá málo. To už je lepší. Tak se zkusím pustit tady do té 18. Uvidíme, jak to budeme dávat, podle toho se rozhodnu. Zase vypravím dokončit. Nebo udělat ten skill point, co tam je, anebo se na to normálně vykašlu. For great justice! A jdem do něj. A fuzzer já jsem vypotřeboval, když jsem ho nepotřeboval. Ale tady jsou nějaký blast, co si. Nazar, Kryso. Bohem, Kryso. Tam nahoře je Vista. No. Ježíš Maria, 17 skill challenge. No. Co pro mě máš? Jo, musíte mě porazit. No, dobrkínka. No ty kráso. Tak tohle asi ne. Tohle asi ne, dámy a pánové. Začínám dostávat solidně na prdel. Lehni. Tohle to asi nedopadne nejlíp. No, tak jsem tě dal trojku. Tak jsme nějak popletli prsty na klávesnici, nějak jsem to domačka úplně tjong tjong. A než si mě vyzvednuté waypoint, se tam pustí do nějakého souboje. Jsme se tady natáhnu pro pití. Pití. No ty kráso, člověk se natáhne pro pití a už tady začnu mydlit. No počkejte. Vy askalonští, co si. Nejsi pěšáci, já tam teďka přesto. To já sám, no, to je jedno. Tak, tady máš ránu, tady máš další ránu, bum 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 bum, lehni už, lehni. Lehni ty, dívko. Chtěl jsem říct něco jiného, ale tak jako nebylo by to asi uctivé. A vhodné. A jo, to je nějaká hnědá kráva. A ta kráva mléko dává. No, zvednu tady toho ranchera. Mě teda příležitost k tomu se napít. Tady nám něco přibylo. Takže máme skill pointy. Hmm. 28 preciznost, damage 56 knockdown. Mě zajímalo, tak jsem třeba tady tu preciznost.
tím se nám myslím, teď jsem si taky uvědomil, jsem tady žil tady toho dalšího. Tak, hodíme si disciplínu. Tu beru. Kde bude dát kritika. A tím se nám odemčejí další patra, no ty krásu. Hidden pistol. No to je strašná sranda, no. Hele, už já se umám, ale se vás tam tady nechám. Otočím se a pádním do pryč. Uvážu o tom, už se blížím konečně 50 odběratelům, jsem za to moc vděčný lidi. Strašně moc vám děkuju a hele, už mám snázku. Strašně moc vám za to děkuju, za vaši podporu, za lajky, komentáře, které mi dáváte pod videa. Tak já se tady radši vyhnem tady těm. Radši utečem tady dolů, tady vlci. Tady, tak se vyhnem vlkům a utečem tudy. Tak. Strašně vám moc vám za to děkuju, už se blížím pravidelně 100 zhlédnutí denně, což je strašně moc pěkné, mám tam kolem 80-90 zhlédnutí v Analytics, on ty Analytics jsou taky celé nějaké jako pošahané a ty jejich mřezení nejsou přesné, chtěl jsem říct změření, ale nějak z toho vzniklo mřezení. Ona, protože jsem šel pořezat dřevo, tak jsem změřením dělal mřezení. No. Ale jakmile budu mít 100 zhlédnutí denně, pokusím se někde sehnat nějaké šikovné partnerství, ať už u Ondřej Studio, i když nevím, oni sice mají 500 zhlédnutí. Pustíš mě dovnitř nebo ne? Ok, já si budu se tady někomu říct. I'm delirious, I'm deserving, I'm desiring delicious meat. Teďka nějak nechápu, mám ho zabít, ale nejde zabít. To je jinčí typek. Nicméně já bych se rád dostal tam někam nahoru, ale to budu muset asi projít tudy. A to asi podle toho si budu muset dřív. Letající krávy. Tady mi přednost zmizlo nějaké maso. Prý bych si měl promluvit s nějakým engineerem nebo s kým si jako nějakým tady tvůrcem. No, tvůrce není, kde budu hledat. Takže na tvůrce prdím, budu si objevit waypoint. Proč mi to necinkalo, když jsem dostal waypoint? A to je jedno. A tady mám po levé straně srdíčko, takže se půjdem podívat. Jo, takže help the blood legion combat ghost siege weapons. Jinými slovy se evidentně, jo, mám. Jinými slovy se evidentně mám vydat. Pomlátit tady ty duchy. Což teda bude sranda, protože oni jsou to 19, já jsem teprve 18. Ale tak zase tak strašně to nebude. Sundej ho! A utíkej, než nás někdo najde, než nás někdo... A dobrý, čistý. To je divný, tak se vyhýlujem. Prohledáme tady mrtvolku, co tady máš, nějaký dust, nějaký prášeček. Depozit do collectability, tak. Hej. Ten se mi tam nelíbí. Asi to vyřešíme klasicky. Takže si vezmeme luk. Namíříme na něj. To mi trošku nevyšlo. Ok, tak si vezmeme tady tu. Tak si vezmeme tady tu ghost. Ok, evidentně jsme z toho pak oba dva zmatení. Což mi nedává nějaký extra prostor k tomu ho zabít.
Takže si přehodím na svůj klasický dvouruč sekera a jedem do něj, a nasekám pěkně turbomlátičkou. Tak, a teď mu dáme skříně sekery a je to. Výborně. Au. Aha, jau, to není dobré, to se mi au přestává líbit, jau, nechte mě na pokoji, zlý, moc zlý. Utíkej, Arkasi. Ježíš Maria. Zabijem tady moskita. Aspoň nějaká útěcha. No ty kráso. Ej, ale, počkej. Jo, my máme zničit ty gaz. No tak to jako ne. To jako v žádném případě. Se mnou nepočítejte. Shatter rifle. No, to tady nějakou rifle, nějakou zbraň, pistoli, jau. Jau, ty hovado. Tak to už já ti nasekám. Ale, tady nějaký Čech. Sej, ahoj. Pozdravíme Čecha. Mám taky strašný ping, protože... Hele, to je dvacítka snížena, tak zkusím pozvat do party. Napíšu mu to heslo, vítěz na to pochopí. No, sundej ho. No, jdi dolů, tak, super. Takže jsme tady našli nějakého Čecha. Au. To je nějaký elementalista. Tak, jdem do toho kanonu, pořádně mu namlátíme, tak, hele, on se nějak zouhl. Pozor ty, hnusnej, gaste. Duchu jedna plešatá. Teď dostaneš na frak. Tak, a je pod tobě. Něco jsme dostali, ale já nevím co. Ty vo, to je 52 elementalista. Ou. To trošku brutal. No, ten Warnhorn si dáme tady dolů. Už se přesunul, jo. Hele, je tu. Tak jsme ten waypoint asi našli. Musím komunikovat s Place of Power. Au. No, to asi ten typek český. To bude asi ten, co je se mnou tady. Tak si tam evidentně vzal na starost zničení monster. Zatímco já tady komunikuju s místem energie. Což je celkem dost, řekněme. Zvláštní, že já si tady v klídečku komunikuju s nějakým místečkem energie a on se tady musí kvůli mě soubojovat s nějakou barakudou. No chudák, tomu teda nepřeju. By the way, asi bych si měl taky pohnout zadkem, protože jinak odsaď nevyplavu. Jo, super, jsem v nějakém jezeře. Water test kit. Zízorek. Možná se to z toho vyleze. Evidentně nic. OK. Ale tady já fakt jako nic dělat nebudu, protože to je moc daleko od mé obvyklé lokace. A zkombinoval jsem oblast a lokaci a vzniká mi lokast. To není dobré. Tady máme dva duchy, takže se obloukem vyhneme tomu levýmu. Abychom mohli zautočit na toho pravýho a následně nechtěně zlákat, jo. Thank you so much. Kterého varo si mě všimlo. Tak pojď, dostanu žranu, jak se dělá. Jinak to si pořád ještě nepořešil tu kantázii, nevím co s ní. Pořád mi dělá strašně pisklavý hlas. Až se mi to nelíbí. Hele.
moment. Když bych trefil tady toho Ghasta. Takhle pěkně, šikovně. A umětelský. Tak bych mohl nalákat na sebe bez toho. Jo. Můj záměr se povedl. A teď kolem mě lítají jakési lepky a snaží se mě zavraždit. To je fakt sexy. Tak pojď, sekni do něj, no pojď do něj, tak. Křížem, no dobré, to už jedno. Myslím, že jsme si pročistili cestu ke Ghast kanónu. Takže nám nic nebrání ho pěkně tady natvrdo rozsekat. Nic, ani tam ti duchové v okolí. Takže rozsekáme kanón vlastními silami, až jiskry lítají a máme po kanónu, super. To je dobrá zpráva. Taky tady najdu, tady tu Ghost Rifle. No to jsem si pomohl. Au. Au, ok, tak to tak už jsem to zahodil. Jo, a já si blbec vzal nechtěně luk. Já jsem inčí gang. Ty, já jsem úplný idiot. Bože. No co, tak si to prohodíme, tak. Ne, prohodíme, tak, sekery. To je to, co chci. Oh. Tady nám nějak prší. A prší nějaké ohnivé cipovinky, tak to radši vynecháme. Uo. Něco mi trefilo, corruption. Tak pojď ty. Teď dostaneš na frak. Ježišmarja, on se k ní ještě někdo připojil, jo? No, padl si s ním. Yes. Oooo, Steam Spear, to by mohlo vypadat celkem dobře, ale nevypadá to dobře. Mám lepší. Jo, mám lepší. To je nějaký... člen krvavé legie, ovšem... Oh! Fuck. Odkud vyšla rána? Tady odkud vyšla rána, OK. Tak jestli budeme bojovat, tak teda v tom případě tady. Že tady ten duch za náma si nás evidentně nějakému úžasnému bugu nevšímá. Já to au. Nechtěl měnit. Asi bych to ani nezměnil, kdyby mě tady nehodili někam do řití. Jo, ty jsi Chuck Norris, tyhle, ty se ke mně otočíš zády a střílíš na mě. Viď? No, rozsekej ho už, to už by stačilo, tak. A teď se ti schovám. No, pojď za mnou, pojď. Pojď za mnou, ty archere, hop. Utec, tak, no to se mi nepovedlo, hop, úskok, teď jsme schovaní, pojď, pojď, vidíš mě, nevidíš mě, ale já vidím tebe. Tak jo, luk proti luku, jak chceš, koleroval jsi toto. No jestli teďka půjdeš zburcovat nějaké své kamarádičky, tak na to rovnou zapomeň. Myslíš si, že já tě nechám, já tě rozsekám na strač. Ou, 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 ou. Tak, to není dobré. Nejenže lukostřelec, ještě tady jeho kamarádíček, tak pojď. No, ty si mě blokneš, víš, tak víš, co ti udělám, já ti takhle uskočím a budu ti takhle utíkat. Co říkáš? Co říkáš? Když se říkáš, já utíkám. Mami! 92 HPček, pomoc, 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 hop. Pomoz mi, pomoz mi, pomoz mi. No, 90 HPček. Jelpe! OK, trošku mu pomůžu taky. Přece jenom. Přece jenom to snížila na 20, tak co? Combat healer. No, to je jedno. Nicméně máme srdíčko hotové. Tak co budeme dělat dál? No a ten skill point se asi vykašlem, protože jak tak na to koukám, tak tam bychom dostali na zadek jakože totálně. Ale... nejsem si jistý, jaká lokace... je tady ta, Noxindels. Ale myslím si, že to nebude taková tragédie, takže bychom se mohli vrhnout na další srdíčko. No. Ale já se napiju, tak. Tak, mám v sobě loka. Zas Saguaro. A zas pomeranč. Ale já jsem šťastný, že mám to pití své. Jdeme sem. Jen kdybyste neviděli, jak to dělám, je to shiftem. OK,
Tady mám nějaký. Co tady mám dělat? Ok, asi máme něco polívat. Ok, tohle to asi nebude. Ok. Tak to hodíme sem, tak. Hop! To je výhodné. Proč s nima bojovat, když je můžu jednoduše sundat tímhle hnusem. A je to. Tak, mám další repelent a šláhni ho tam na ně. Fuzroda a jedem. Tak, mám další repelent a šláhni ho tam na ně. Tak, šup a další pryč. Vezmi další repelent, povodí pár kroků a šup tam na ně s ním. Tak, a další je pryč, výborně. To vypadá na výborně odvedenou práci. I když není co tady s těma lopatama. Oh, to vypadá pěkně. To vypadá moc pěkně. Tak počkej, tady mám nějakou lopatu. Jo, trávu, aha. Musím odstranit trávu, aby tady rostly kvítka. No to je úžasné. Nicméně mám další zprávu a obavu, co to tady probíhá. O, další penízky, už mám 40. Tak uvidíme, jestli House svolá nějakou. Ale víš co, kamaráde, já tu lopatu položím a normálně regulérně ti nasekám prdel. Normálně a zcela jasně a regulérně. Nasekám na tvůj zadeček, tak. A je po tobě. No a to jsem asi neměl dělat, že ano, asi jsem to měl dělat tím repelentem. Tak jo, chytej. Bye bye baby. A je po tobě. Tady ještě musím vzít lopatku. O, tady už nám běhá další zahradníček. No tak, tož. To se mi občas... stává, že se jim bugnou klávesy. Není to nic vážného. A tak na tuhle tu lopatu asi nepotřebujeme. To je dobrý vědět. Prostě to vytrháme. Tak. Již, s tou lopatou se mi padá dost sexy. Tak, dej to sem. Šlám to sem. To nějak extra nepomohlo, je dobrý. Hop, chytej. Vezmeme jeden ten repelent, fuj, to se kouří, to asi musí pěkně smrdět. Tak chytej kamaráde ty larvo, ho, hop. A už jdeš pryč, co? Už máš bobky, už se mě bojíš. O, velký zlý king, Arka se sekerou, Arka s zahradníkem. Jak se to říká, koza zahradníkem? No, koza zahradníkem nebo jak ty jo? Teďka nejsi schopný nejsi z toho si to vybavit, jak se to říká. Myslím, koza zahradníkem. A myslím, ale nejsem si 100% jist, ale tuším, že koza zahradníkem by mělo být takové rčení, kdy prostě koza jakoby, no, když se prostě člověk, který něčemu nerozumí, nebo ne, nerozumí, který prostě by to spíš pokazil, a tak jsme vytáhli larvu. Oh, tak to si spodělala, larvičko. Normálně regulérně bych tě zabil, a teď tě zabiju taky neregulérně. Nestandardně. Kam jsi zmizla? Kam si mi utekla? Ok, tak tady najdem víc. Víc, to zní jak tráva. V překladu snovu, často se to považuje jak za trávu. Myslím jen trávu jako Mariánku. Nikde jsem tady viděl další trávu, tady je tráva. Tak pojď travičko, trošku tě očistíme, vytrháme tě. Pak tě tady prodáme a místo toho vysadíme nějaké podivné kvítka. Dobro, už jsme té trávy mě asi taky trošku víc, asi jsme tady trošku přebrali, tak hop. No přesně, do hlavy, výborně. A už nás zbývá jeden kousek a tím završím asi náš díl. Co ty tam ty larvo píto má, tak počkej, tak já vezmu repelenda normálně, regulérně to na tobě hodí a ping. Bye bye baby, tak.
A my máme další srdce a další XPčka. A to je vše, co máme. jo, máme ještě další zprávu a další penízky. Takže budeme šetřit dál. Inventáři nic zajímavého nemáme. Bohužel. Ale můžeme si na závěr zahrát. Rolničky, rolničky, co to zvoní v nich? Já vím, je to strašný. Okay, pokud se to nepozná, mělo to být. Myslím, běžela ovečka hore do kopečka. Ovšem, vzhledem k tomu, jak skvěle se tady na to hraje, to evidentně dopadlo nějak válně. Takže nepředpokládám, že byste to poznali, já jde po mně štíra, mám v ruce zvonky, takže asi mu hrát nebudu do ksichtu. Že bych ho jako odzbrojil a zabil tím, že mu začnu hrát i své úžasné melodie, to nevím asi. To by asi nedopadlo nejlíp. Tak pojď. Opatrně tělestí, hovaďáci jsou dost nepříjemní v jedné věci. Jed. 33% nějaké damage, takže já dostanu teďka nějakých 30%, no 20 dokonce, 21, což je dost bolestivé, vzhledem k tomu, že to trvá nějakých 20 vteřin, to není nic příjemného. Co prodáváš? Je to k ničemu. Hele, ale mám tady ten salvážky, tak schválně zkusím nějaký. Mám z toho nějaký water testing kit. Je to prostě k hlavnu. Jak se dá, čemu jinému by to bylo, když tomu nerozumím. Tak a já se s váma rozloučím pohledem na tuto zpustošenou krajinu. Mohla vypadat líp. Ale tak co už, je to přece jenom to není základní lokace. Plná lásky a míru. Pro mínu milovných ptáčků, kteří vás jsou zabít jenom teď, když do nich seknete. Takže já se s váma rozloučím, děkuji vám za pozornost, lajkujte, sdílejte, odbírejte, ať se mám fajn, ať je mi čím dál tím líp. Ne, samozřejmě, pokud se vám video nelíbilo, tak můžete vpravo nahoře vypnout, pokud je to takové to hejtování. Pokud už se vám video nelíbilo z nějakého důvodu, například málo informací, moc informací, žádné informace, dejte mi vědět. Samozřejmě informace o tom, že hra se vám líbí, ale let's player nebo gameplayer ne. To asi jako ne, to asi jako není objektivní kritika. Objektivní kritika je proč, co, kdy, kde, jak. Bože, už mluví jak moje máma. Mně se ty brýle nelíbí. A proč se ti nelíbí? Říkám, nevím, nesedí mi ke mně. A co ti na nich nesedí? Prostě nesedí ke mně, nesedí k mému obličeji, nelíbí se mi na mě, prostě je nechcu. Ježiš, tak ale pán musí vědět, co chceš. Říkám, ježiš, nech to mi ani sám, já bože. Ach jo. Už se těším, až mi bude 15, co mi snad pustí konečně si vybrat samotného Braille. No vlastně nepustí, protože od 15 zaniká nárok na Braille každý rok. Takže si budu muset Braille hodně víc šetřit. No, já se s váma loučím, mějte se fajnově. Rozloučíme se s belíkem v ruce. Bonsai.